Takže čau, já jsem Gaming Sisters a dneska tady máme video 7 typů lidí venku. Tak jo, ještě před začátkem videa mi dejte like a taky odběr se zvonečkem a my jdeme rovnou na to. Jako první typ influencer. Jako první se určitě musím dát storyčko na Instagram. Jsem venku. Jdu na piknik s kámoškama a budeme tam ještě 5 hodin až do noci, až bude tma. Potom půjdu domů, to je dobrý, ale ještě fotku a ještě TikTok. Tak hotovo a už můžu jít domů. Jako další tip, což je druhý, tak je influencer bez zad. Jo, tady je to fakt hezký, tady si musím dát určitě storyčko. O, vlastně počkat, já nemám internet, já nemám data. Tak až mám fotky do fotě, jako pak si tam dám. Tak. Super. Já musím streamovat, když je tady tak hezký. To je fakt hrozný. Jako další typ je jedlík. Dobrý, zachránilo se to. Čtvrtý typ je pejskař. Jako další typ je sportovec alias běžec. Jako další tip, což je šestý, tak je koloběžkář. Další a poslední tip, sedmý, tak to je covidiák. Dobrý den, slečno. Mohu se vás optat, prosím vás,